Rovné příležitosti by se neměly zaměňovat s pozitivní diskriminací. To řekl Martin Pisklák, finanční ředitel společnosti Kofola Československo, k chystanému zákonu, podle kterého budou muset velké firmy kotované na burze, jako třeba právě Kofola, mít ve svém vedení alespoň třetinu žen. Zákon přichází jako reakce na evropskou směrnici. Brusel se rozhodl zavést povinné genderové kvóty, aby se v zemích Unie vyrovnalo zastoupení mužů a žen v managementu velkých společností. V současnosti je v tomto ohledu nejdál Francie, která si chystané kvóty už sama zavedla v roce 2017. Evropský průměr je 30% žen v řídících orgánech. My máme něco přes 17% a třeba v Estonsku je jen každý desátý člen ve vedení žena. Existuje mnoho kvalifikovaných žen pro nejvyšší pozice. Měly by být schopny je také dostat. To je názor předsedkyně Evropské komise Ursuly von der Leyenové. Ten zároveň vysvětluje hlavní motivaci směrnice. Jako jsou ale povinné kvóty tou správnou cestou? Není obsazování klíčových postů podle jakýchkoliv jiných kritérií, než jsou schopnosti, brzdou pokroku a konec konců nevrhá to na všechny schopné a kvalifikované ženy stín protekce? I to budou otázky na mé dnešní hosty, ekonomku Markétu Šichtařovou a manažera programu prosazování genderové rovnosti otevřené společnosti Tomáše Pavlase. Zdravím vás, hezký den. Dobrý den. Já vás na úplný začátek poprosím o ty úvodní premisy právě k tomuto tématu, aby si naši diváci ujasnili, na jakém straně spektra stojíte. Mám přednost? Máte přednost. Doufám, že ne proto, že jsem žena. Ne, protože sedíte blíž u mě. Děkuji tedy. Za mě je to extrémně nebezpečný, nejenom populistický, ale zejména ideologický experiment. A v žádném případě nejsem pro zavedení kvót. A ten důvod je jednoduchý. S genderovou politikou máme ten problém, že genderová politika selektuje lidi podle příslušnosti k nějaké skupině. A my víme, kam takové selektování ve 20. století už mnohokrát vedlo. Je to prostě kolektivistická politika. Je v zásadě jedno, jestli ta kolektivistická politika má podobu komunismu nebo fašismu, anebo třeba teď zrovna genderové doktríny, ale v každém případě my se vždy vymezujeme v rámci té doktríny proti selekci, ale nakonec genderová politika je přesně to, co provádí. Provádí genderovou selekci. Děkuji za tu úvodní premisu. Pane Pavlasi, i vás poprosím o nějaký úvodní názor. Já vlastně s paní Šichtařovou budu v řadě věcí souhlasit, byť bych si nerad dostal do toho gulagu takhle rychle. Selekce lidí podle pohlaví nějakým způsobem při těch výběrech probíhá a já vítám tady tu iniciativu Evropské komise a taky naší eurokomisařky Evy Jourové, to je dobré zdůraznit, protože já si myslím, že je to nějaký impuls právě k větší objektivitě, transparentnosti a kompetentnosti při vybírání těch lidí. To znamená, že se bude, je větší šance, že se tyto atributy jako objektivnost a transparentnost budou více využívat a tím pádem právě nebude záležet tolik na tom pohlaví při tom výběru, protože bohužel, a my nejsme v Norsku, ani na Novém Zélandě, ani v Kanadě, my jsme v České republice, podle Světového ekonomického fóra my jsme aktuálně právě v tom hodnocení rovnosti žen a mužů s ohledem na zastoupení v rozhodovacích pozicích na 108. místě celosvětově. Mm-hmm. Čili před námi jsou země z Afriky, nějaké muslimské země a tak dále. A to je ten kontext, v rámci kterého my bychom to téma měli řešit. Protože tady skutečně aktuálně panuje určité neformální kvóty pro muže. Je to velmi dobře vidět například na delegaci lidí do státních firem, které odráží to politické prostředí, které je maskulinizované. A tam se skutečně nevybírá jakoby podle kompetence. Vyspan Tvrdíka ČSA. Paní Šichtařová, existují podle vás nějaké neformální kvóty? No tak já si především všimla toho, čeho si možná můj kolega nevšiml, že totiž popřel sám sebe, když řekl, že doufá v to, že nebudou zaměstnanci vybíráni na základě genderu. A co tedy jiného jsou kvóty, než vybírání na základě genderu? A to je právě ten problém. V okamžiku, kdy začneme prosazovat jakékoliv kvóty, tak už neprosazujeme to, aby se do vedení společnosti, do politiky nebo do jakékoliv jiné pozice dostal nejvhodnější možný kandidát, ale prosazujeme to, aby ten kandidát byl vybrán na základě příslušnosti k jakékoliv skupině. A já mám problém s kvótami jakýmikoliv, vůbec nejde o genderové kvóty. Jde úplně stejně tak třeba o kvóty na
sexuální orientaci, na národnostní menšiny, na množství lidí s nějakým fyzickým postižením. To všechno jsou lidé, kteří mají svoje uplatnění na konkrétních místech, ale toto nesmí být něco, na základě čeho je vybíráme. Lidé pro danou pozici musí být vybíráni na základě svých individuálních schopností, nikoliv na základě příslušnosti k jakékoliv skupině. Vy s paní Šikřeřovou v tomto souhlasíte, nicméně v té evropské směrnici stojí, pokud tedy dva kandidáti budou mít stejnou kvalifikaci, stejnou odbornost, stejné zkušenosti, tak se potom má rozhodnout ve prospěch toho pohlaví, které je ve vedení méně zastoupeno. Přesně tak, což může být žena, nebo v tomto případě v této situaci by to byly ženy, ale mohou to být i muži, pokud by to bylo vlastně obráceně, pokud by ty byly nadreprezentovány ženy. Ale přesně tak, je potřeba vybírat na základě individuálních kompetencí, schopností, vybírat objektivně, vybírat transparentně. Já tady uvedu takový příklad, který by divákům možná mohl jakoby to, s čím se potýkáme, nějakým způsobem srozumitelně představit. Americké orchestry symfonické, už je to jako řada let dopředu, řada let v minulosti, zavedli plentu při vybírání nových hráčů a hráček. No, ty blind auditions. Přesně tak. Byla to iniciativa mužů z těch orchestrů, protože měli pocit, že se nevybírají ti nejlepší hráči. A vlastně jaký takový by the effect se v těch orchestrech najednou začaly objevovat ženy. Vemte si, jaká je to vysoká kompetence ovládat ten hudební nástroj. Toto skutečně musíte jako umět, musíte mít tu kompetenci přesně tak. A přesto tam nějaké jakoby stereotypy a nějaké předsudky panovaly. Hmm. Dobře, tady se bavíme o jednom segmentu, nicméně. Toto je zákon, který chce prosadit Evropská unie. Budou si ho muset země schválit ve své vlastní verzi a na základě toho zákona budou firmy postihovány, pokud ho nebudou plnit. Není to trochu nepoměr, když se bavíme o orchestru anebo o firmách kvotovaných na burze? Já bych byl velmi rád, kdyby český stát vlastně začal toto řešit přesně u těch státních firm, městských firm jako prioritně. Kdyby ten veřejný sektor šel vlastně příkladem. Toto je vlastně směrnice, která se zaměřuje na firmy, jak státní vlastně, tak soukromé, které jsou kotované na burze. Jsou to velké firmy nad 250 zaměstnanců. Velké firmy na 250 zaměstnanců. 50 milionů euro obrat, ano. Přesně, obrat jako nad 50 milionů, týká se to v České republice nějakých 5 firm. Jo, to je taky důležité potřeba říct. Teď jenom... Můžete mi připomenout tu otázku? Vyšlo o to, že se není rozdíl v tom, že se bavíme o orchestru a pak o velkých kotovaných firmách na burze, že ten rozdíl jiný, že tam opravdu by mělo jít o to vybírat hlavně a jedině na základě kompetence. No, ale to je pořád to, co já říkám. To je prostě ten jako... Ano, ale v té směrnici stojí, že když budou dva kandidáti mít podobné kompetence, tak potom mít cestou v tom případě ženy. Tak no, tak ale to je přesně ono. Podobné kompetence, tak pokud budou mít podobné kompetence, tak... Není to trošku, nebavíme se o trochu ideálním světě, že dva kandidáti budou mít stejné kompetence? To není ideální svět, to je naprosto utopický svět. Pan kolega nám tady neustále kýve, ale ve skutečnosti popírá to, co já říkám, protože já tady nemluvím o rovnosti. Já v žádném případě nemluvím o tom, že je správné, aby ve vedení čehokoliv byl stejný počet, aby lidé si byli rovni. Ne, to není správné, protože lidé si nejsou rovni. Já mluvím o rovných příležitostech. A pán Scofoli, kterého se tady na počátku citoval, to vystihl naprosto perfektně. Rovnost není totéž jako rovnost příležitostí. Já jsem zaměstnavatel a jako zaměstnavatel vždycky budu vybírat člověka, který je pro danou pozici nejvhodnější. To znamená, má pro tu pozici největší kompetence. Pro některé části mé firmy jsou vhodnější lidé, kteří mají schopnost empatie, jednání se zákazníky. Pro jinou část mé firmy jsou lepší lidé, kteří mají vyšší míru agresivity. Agresivity v tom pozitivním slova smyslu, to znamená, že mají větší drive, to není něco negativního. Ale muži, jak víme, mají většinou v průměru větší míru agresivity než ženy. Proto také například ve věznicích je větší počet mužů. Máme snad přijímat kvóty na počet žen a mužů ve věznicích? Nebo máme snad přijímat kvóty... Ne, to není extrém. Na těch extrémech si totiž uvědomíme, jak velmi špatně, nelogická tahle ta směrnice vůbec má být. A nebo snad máme přijímat kvóty na počet hornic nebo počet dřevorubky? Dobře, když se bavíme o nějakých příležitostech, tak 60% absolventů vysokých škol jsou ženy a
potom to není promítnuto v tom vedení firem, je to čistě proto, že ženy nemají zájem o to být ve vedení firem? Ne, to je multikriteriální záležitost. A jedna z těch záležitostí je i ta, že když nabídnete ženě post v extrémně vysoké politice anebo na extrémně vysokém manažerském postu, tak se po ní také požaduje mnohem vyšší zápřah než na středních manažerských postech. To znamená například vyšší počet přesčasových hodin, větší odevzdání se a lojalita té firmě. To znamená, že potom taková žena třeba nemá čas na rodinu. A protože víme tedy, že ženy v průměru mají menší množství agresivity než muži, tak velká část žen s opovržením takový post odmítne. Já sama z vlastní zkušenosti mohu říci, že když například firmy mě v minulosti oslovovaly, abych pro ně přednášela, já jsem velmi často odmítala s tím, že se doma chci starat o malé miminko. A ty firmy mi říkaly, ale my tam chceme ženu, my chceme větší rozmanitost. Ale byla jsem to já, kdo odmítal. Tedy ten problém není v nedostatečné poptávce, ale nedostatečné nabídce ženské práce. Pan Pavla, se nevytváří se tedy těmito kvotami, nelátáme díru, která neexistuje. Existuje ta poptávka kvalifikovaných vzdělaných žen po těchto postech? No, určitě existuje. To jako... Jestli je srovnatelná s muži, když chceme mít vlastně tu srovnatelné zastoupení, tak jestli i ta poptávka je srovnatelná. Minimálně třetinová, když se bavíme o té kvotě. Vy sám jste zmiňoval, že máme 61% absolventek vysokých škol. V jiných státech vlastně je to zastoupení žen v těch rozhodovacích pozicích mnohem vyšší. To znamená, ta poptávka tam existuje. Já bych tady zmínil příklad Norska. Norska, které vlastně není ani členem Evropské unie a nemuselo by tu problematiku vůbec řešit. Ono si zavedlo ty kvóty přesně na podobný typ firem vlastně dobrovolně samo dřív. Ale ten norský stát funguje na rozdíl od našeho. Takže oni udělali ještě to, že s nějakým několikaletým předstihem udělali databázy, kam se mohli zapisovat a registrovat kvalifikované ženy, aby potom bylo nějakým způsobem, vlastně byl nějaký rezervoár pro ten výběr. Tam nějaké budování ze spoda, tady se bavíme o nějakém zákonu ze zhora z Bruselu. Aby jsme se nebavili jen tak oni na to tak udělali zákon. Ano, tak dáváme tradičně hlas i našim divákům. Měl by vyšší počet žen ve vedení firem určovat zákon? Tuto otázku jsme položili lidem v ulicích Prahy a Českých Budějovic, tak tady jsou jejich odpovědi. Určitě ne. A já jako žena bych se tím cítila být uražená. By nezajímalo, co umím, ale zajímalo by, jestli jich je tam těch žen dost. Nejsem si jistá, jestli jít formou zákona, ale nějakou formu prostě ošetřit tu podporu jakože z vrchu. Nečekat, až se to stane přirozeně, protože se zdá, že některé věci prostě se... mění příliš pomalu. Já si myslím, že by to mělo být ustanoveno logikou. Ženy mají jiný přístup ke všemu, co se dělá, nedělá, ale zároveň něco vnucovat takovýmhle zákonem si myslím, že není úplně nejlepší. Tak já si myslím, proč ne? Já sama jsem jako spíš ta emancipovaná, takže a těch je víc. Zákon ne, tam spíš schopnost toho člověka si myslím. Z hlediska svobody podnikání je lepší, když žádný kvóty nebudou. Zákonem bych to asi nedělala. Já si myslím, že ženy se umí prosadit sami o sobě, že jsou schopné a že prostě ta šance jim bude dána, že ta společnost si to uvědomí, že máme i ty schopné ženy a že prostě dojde k takové nějaké nápravě. To je takový nedemokratický, nesvobodný, ne? Pokud bude žena chytrá, je tam většina. Přece na to je blbost zákonovat tohle. Určitě by neškodilo, kdyby jich přibylo ve firmách. Nevím, jestli by měl zákon o tomhle tom rozhodovat. Bylo by lepší, kdyby společnosti si uvědomili kapacitu žen sami za sebe. Striktní počet, že to asi není moc dobrý. Jako, když jsou lepší chlapi, tak ať jsou lepší chlapi, když je potom nějaký výběrový řízení. Myslím, že ženy na to mají, aby to zaujaly. Ženy by měly být zastoupeny víc. Ve vedoucích funkcích je jich pořád málo. Tak podle mě to nemá být dáno procenty, ale dáno právě schopnostmi a podle toho, ať jsou lidé ve vedoucích pozicích a je jedno, jaké jsou pohlaví. Myslím, že ne. Pozici se musí obsazovat podle schopnosti. My budeme v tu chvíli pokračovat v této debatě. Pane Pavlase i paní Šištařová, vy jste oba zmínili, že by stát měl jít příkladem. Neměl by tedy... Já jsem to nezmínil. Pardon, tak v tom případě pouze pan Pavlas, že by stát měl jít příkladem. Že neměla by tedy ta směrnice směřovat právě na státní instituce. Když se podívám třeba na poměrně čerstvě zvolené vedení Pirátů, tak tam z pěti lidí jsou 4 ženy, 1 muž.
tak ta směrnice, to je směrnice Evropské komise a směřuje na nějaké firmy a většina jich je vlastně soukromých kvůli té velikosti. Proto se ptám, jestli by, jak jste zmiňoval, milý stát příklad, jestli by neměla ta směrnice směřovat spíše na ten sektor veřejný, na politické strany, ministerstva. Já si myslím, že ano, ale neměla by to být směrnice Evropské komise, měla by to být naše domácí politika, naše vlastní legislativa. Já bych připomněl, že tahle směrnice se projednává na půdě Evropské unie 10 let. My jsme vypracovali takovou analýzu Bereme ženy na palubu právě v roce 2014 společně s Národohospodářským ústavem Akademie věd a společností Business pro společnost. Když se připravovala ta směrnice, 10 let to trvalo na půdě Evropské unie, na tu vaši otázku u nás já prostě nevidím tu politickou vůli toto vůbec nějakým způsobem řešit, ale ano, bylo by to správně, kdyby jsme my to řešili nějakým způsobem sami jako Česká republika, ale my nejsme schopni ratifikovat Istanbulskou úmluvu o prevenci a potírání násilí na ženách. Takže toto je prostě něco, čemu já bohužel nevěřím, že se to u nás z naší vlastní iniciativy vůbec může stát. Jsem rád, že vlastně vláda zaujala pozitivní postoj té evropské směrnici a věřím tomu, že ta směrnice nás nějakým způsobem posune a bude motivovat. Paní Šiktořová, mohou podle vás rozhodnutí, že firma bude mít ve větším vedení zastoupení jednoho pohlaví větší, vést k změně výkonnosti té firmy? Ano, a to směrem dolů. Jednoznačně, protože jak už jsem řekla, tak každý rozumný a soudný zaměstnavatel, respektive majitel firmy, si vždycky bude vybírat takového zaměstnance, který je nejvhodnější pro danou pozici. Pokud mu do toho bude stát strkat nos a bude ho nutit, aby vybral pro danou pozici někoho, kdo by nebyl vybrán přímo tím majitelem firmy, potom logicky ta firma nebude moci maximalizovat svůj užitek, pravděpodobně svůj zisk, a tím pádem výkonnost té firmy půjde dolů. A že také Evropa se stává skansenem a její výkonnost jde dolů, to vidíme na statistikách. To, co se momentálně děje, rozhodně není nějaká běžná cyklická recese. My v té recesi se pohybujeme už několik kvartálů. Momentálně přicházejí i velmi špatná čísla z Německa a z dalších evropských zemí. A to trvání toho propadu je už tak dlouhé, že můžeme dneska jednoznačně konstatovat, že se jedná o daleko systémovější problém, kdy Evropa ztrácí svoji konkurenceschopnost. A ta ztráta konkurenceschopnosti jde právě na vrub oné ESG politice. To znamená environmentální, také genderové a řízení firem. Právě to, co se v Evropě děje s firmami, táhne její konkurenceschopnost dolů a my ztrácíme naši životní úroveň. Pane Pavlasi, umíte si představit situaci, kdy se nějaká soukromá firma na základě analýzy vyhodnotí, že její neúspěch vyplývá z toho, že postupovala podle těchto kvót a pak by třeba soudila nebo se dožadovala nějaké odškodnění? Umíte si tu situaci představit? Úplně si to představit neumím, protože byť zase s paní Šiktařovou souhlasím v řadě věcí, ale vlastně my se pořád jako přeme o ty souvislosti, o ten základ. Jo? Co je skutečně individuální posuzování člověka? Jestli je to preference muže, za mě ne, ale chci říct tohle. Ty studie existují. Existuje studie společnosti The Pipeline, kde se vlastně analyzovalo 350 největších firm na londýnské burze. Mm-hmm. A z té studie vyplývá, že ty firmy, které měly diverzitu ve vedení, měly tam zastoupeno více žen, tak měly až dokonce 10x větší zisk. Pak tady máme studii společnosti BizNote z roku 2015, kde zase se ukázalo, a to se myslím ukázalo velmi dobře po té finanční krizi, že vlastně ženy ve vedení těch firem byly takovou jakoby pojistkou proti ztrátě a proti nějakému úpadku. Viděli jsme všichni film Wall Street. Pak je to zase studie, kterou publikoval žurnál Economic Affairs, která se uvádí, že zastoupení žen ve vedení společnosti většinově snižuje jejich finanční výkonnost. Tak asi se dají najít studie na obou stranách spektra. Mně to trochu připomíná debatu o klimatu. Četl jsem nějaké texty teďka, kde pan Kovanda, ekonom, citoval tuto studii, ale myslím si, že těch studií, jakoby, které jakoby toto nějakým způsobem podporuje. Dobře, vy jste mluvil o tom, že se bavíme o nějakém nastavení toho zákona. Já, když jsem si ho studoval, tak v té směrnici stojí, že je důležité, aby byli kandidáti posuzováni objektivně na základě individuálních zásluh, bez ohledu na jejich pohlaví. Ano. O několik řádků níže je pak napsáno, při výběru kandidátů měla být dána přednost stejně kvalifikovanému kandidátovi, nedostatečně zastoupeného pohlaví. Teď mi opravte, jestli si to neprotiřečí. Neprotiřečí. A to já se tady snažím celou dobu vysvětlit. Toto je reakce na nějaké pokřivené prostředí.
My si prostě musíme připustit, že to prostředí je pokřivené. Pokud nám nestačí 108. místo České republiky na to, abychom si jakoby uznali, že to prostředí je pokřivené a že s tím musíme něco dělat, tak potom jako... Já jsem trošku jako v koncích, jo? Protože to bych čekal, že stát, který je řízen nějakým jako rozumným způsobem, si toto vyhodnotí a nějakou tu zpětnou vazbu do toho řízení prostě jakoby dá. Čili pokud uznáme, že to prostředí je pokřivené, pokud uznáme, že vlastně to často má i nějaké jakoby prvky diskriminace, tak prostě na to musíme reagovat. Je podle vás ten systém pokřivený? Ano, je velmi pokřivený a je pokřivený tím, že stát je příliš velký a stát se snaží fušovat do toho, do čemu vůbec dobře, nic není. Ale když se podíváme na pokřivení, které prokazatelně existuje, tak je to pay gap. Nějaký rozdíl v platech, kdy žena, která zastává stejné povolání jako muž, v mnoha případech mají na té stejné pozici jiné platové ohodnocení. To není třeba jedna z věcí, která by mohla změnit ten poměr, kdyby ty platy byly stejné, tak ale vůbec třeba ne. I ta motivace byla stejná. Samozřejmě, že pay gap existuje. A tvrdím, že to není žádná pokřivenost prostředí a není to způsobeno tím, že žena by byla placená principiálně méně než muž. Souvisí to s tím, opět to má mnoho kritérií, že každá žena má jiné osobnostní charakteristiky než muž. Když začnete tuhle statistiku zkoumat do detailu, tak velmi brzo zjistíte, že žena, která stojí oficiálně na stejném postavení jako muž, například je personální ředitelka, není většinou ochotná v té práci trávit tolik přesčasových hodin jako muž. Pochopitelně i v té statistice se vyskytují ženy, které na stejné pozici mají vyšší plat než muži. Ale v průměru, protože víme, že ženy a muži jsou odlišní, mají jiné hormonální vybavení, mají jinou míru agresivity, také je logické, že ve velkých číslech a ve velkých průměrech musí existovat pay gap, který nemá nic společného s tím, že by se zaměstnavatel snažil diskriminovat lidi podle pohlaví, ale s tím, že mají různé osobnostní charakteristiky. Na rozdíl od předchozích odpovědí, tentokrát jste chvíle mi vrtil hlavou, můžete na to zareagovat. A teď já vrtím hlavou, protože my máme zákoník práce, máme tady ústavu a náš zákoník práce naprosto jasně říká, že za práci, za stejnou práci máte mít jako stejnou odměnu a dokonce za práci stejné hodnoty máte mít stejně vysokou odměnu. Nedávno byl tady medializován příklad paní primářky z Blanenské nemocnice, která potom, co vlastně odešla z práce, zjistila, že na srovnatelné pozici, jako její kolega jiný primář, brala poloviční plat. A to nejsou jakoby ojedinělé případy. A čím je ta pozice vyšší, tím ty rozdíly jsou vyšší. Dost často už je to vlastně uspůsobeno tím zařazením do té pozice. Dobře, pane Pavlasi, stručně nakonec, je podle vás, nebo jsou podle vás kvóty jedinou cestou, jak toto vyřešit? Podívejte, já myslím, že celá debata o rovnosti žen a mužů v České republice je vlastně za mě především debatou, a ukázalo se to na té Istanbulské úmluvě, debatou o představách o mužství. My, společnost se proměnila za posledních 150 let velmi výrazně, ty ženské životy se velmi proměnily, ale my musíme otevřít debatu o představách o mužství. Proto otevřená společnost to už by byla jiná debata. Tady s tím projektem Genderman, protože jako tam to všechno začíná. Paní Šichtařová, vy to jako problém asi za problém nepovažujete, takže ptát se vás na řešení. Já to považuji za problém, jestli o tom vůbec mluví. A obávám se, že když tady pan kolega už začíná mluvit o tom, že existuje nějaký problém mužství a podobně, takže už si to začíná zahrávat s tím, že tady tvoříme nějakou kolektivní vinu. Já vám jenom doplním, že když jsme u té transparentnosti a tak dále, tak já jsem rád, že se o tom mluví. To je základ demokracie. Za to jsem taky rád, děkuji, že vy jste k tomuto tématu mluvili a přeji vám hezký zbytek dne. Na viděnou. Díky, na shledanou. A my jdeme na hosta týdne.